Ahoj děti, stranu nadepsanou 9, prázdný čtverec, zakončíme pátým cvičením a to je takové cvičení, které už jsme dělali a vy ho zvládnete úplně samostatně, takže prosím dejte se do práce a za chvíličku se ještě vraťte k videu, abychom si překontrolovali to řešení. Ano, tak se dejte do práce. Jak jste postupovali? Hned jste začali vybarvovat, že jo? No, ale museli jste si nejdříve přečíst zadání. Vybarvy políčko s číslem 9, modře, s číslem 8, zeleně, s číslem 7. Tak, co to je? Oranžová, hnědá, no, jak jste to pomenovali, možná, hnědě, světle, hnědá. Šest, políčko s šestkou, žlutě. Tak jdeme na to. Modře, devítka, kde pak ji máme? Tady, tady, tady. Žlutá. Aha, to je šestka, takže to si namočím do žluté a tady. A teďka koukám, tady jsem zapomněl jednu devítku, tak to je takhle. No a teďka, co tady mám zelenou a to je osmička. Takhle, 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 takhle a ještě tady a tady. No a žlutá to mám. Co ještě mi chybí? Jo, ta světle hnědá sedmička, takhle, takhle a takhle. Tak, já jsem to vybarvil takhle a odpovídá to tomuhle řešení. No a co vy? Nepřetahovali jste. Já si myslím, že už jste prvňáci v druhém pololetí, takže teď už byste neměli přetahovat ta políčka.